Svobodné rádio uvádí Hovory pod lampou. Dne páteční, vážení a milí posluchači, zdravím vás ze studia Kladno a těším se, že spolu strávíme pěkné 2 hodiny. Samozřejmě velké pozdravy pro všechny naše příznivce a hlavně pro celou naší rodinu Svobodného rádia. Dneska s námi vystoupí Kateřina Benke. Katko, slyšíme se? Ano, krásné páteční odpoledne s ní i bá, Martine. Ano, a teď, Martine, nezůstáváš podál, neboj. Naším hostem je Jana Kateřina Benke, aby to bylo přesné, aby jsme byli úplní. Aby nám třeba řekli, že můžeme používat jenom Kateřina. Dobře. Je to takové hezké jméno, Katka, které inspirovalo i Shakespeara. Můžete si vybrat Jana hezké jméno. Můžete si vybrat obě, takže to je dobré. Dobré. Takže prima. Takže jsme začali pozitivně a hlavně jsme všichni už tedy připravení věnovat se tématům, která jsou dnes připravená. Nejsou to žádná radostná témata, protože světová situace, zvláště tady u nás v Evropě, je docela vážná a myslím, že i všichni to pociťujeme. Ale uděláme si takové 2 hodiny, kdy probereme to, tyto témata tak nějak jako lidsky a s tím, že snad přece jenom to budou příjemné 2 hodiny v tomhle čase. Katko, první téma, které tady mám, a já jsem ho nazvala, jsou tady nové hrozby. Nová karibská krize s otazníkem. Mně totiž ta situace připomíná to, co se dělo v roce 1963, kdy propukla kubánská krize a skutečně svět se obával jaderné války. Bylo to tehdy také velice vyhrocené a trvalo to docela dost dlouho, takže lidé to prožívali, já jsem byla malá holka a přesto teda jsem to pociťovala dost intenzivně. A připomíná mi to právě dobu, která je teď tady, která se takhle vyvíjí. Opět je tady vyhrocování situace do maxima. V Praze se konalo zasedání ministrů zahraničí, na to dnes skončilo. A o co tam šlo? Je to organizace vojenská, která měla zajišťovat de facto mír. Je to obrana aliance, tak byla založena, ale
mně to přijde, že spíš ještě počtívá k tomu, aby se vyhrocovala ta situace tak, jak ji vnímáme. Není to faktor, který by situaci sklidňoval. Takže asi tak vrátím se do Prahy. O co tady šlo? O co šlo na tomto zasedání ministrů zahraničí zemí NATO? O peníze. Protože peníze jsou vždycky potřeba. A jednalo se o to, že se má posílat, že země NATO mají posílat každoročně 40 miliard dolarů na Ukrajinu, na válku. A čím více se bude vlastně ta válka podporovat, tak tím spíš jsme blíže k míru. A o tom to je vlastně taková faleš. My žijeme ve falši. Válka je mír a mír je válka. Jsme opět v románu 1984 a tedy v Orwellistánu. Jaký máš ty, Katko, pocit, jak vnímáš toto zasedání, protože tam se všichni byli v prsa, jak musí podporovat Ukrajinu až do konce svých sil. A jedná se vlastně o prodlužování války. Samozřejmě, jak jsem říkala, o peníze jde. Někdo z toho ty peníze má. Takže ano, prosím. To, co se teď děje, jak se celá situace vyostřuje, je opravdu alarmující. Minulý týden Viktor Orbán prohlásil, že Evropa se připravuje na válku s Ruskem. Od té doby vidíme, jak se každý den objevují zprávy, jak každá země povoluje útočit z ukrajinského území na Ruskou federaci. Ano. Chtějí posílat středoevropské muže na Ukrajinu bojovat, což je opravdu alarmující. A všichni, kdo chce mít, by si to měli uvědomit, že opravdu stojíme na prahu války a je největší doba volat po míru. Mm-hmm. Ano. Já myslím, že každý normální člověk chce mír a má na něj právo, ale pakliže je mu to právo odebíráno, nemůže se jenom pasivně dívat, je potřeba také být aktivní. A tady se pletou pojmy, tady prostě se dělá osvoboditele, se dělá ten, kdo začal druhou světovou válku. A my ty dějiny známe, víme to přímo od živých svědků, kteří nám to říkali. Samozřejmě, že jsme se to tedy učili i ty fakta, tak jak šly za sebou, protože to učení, které nám bylo předkládáno na škole, se zakládalo na jasných faktech a také na svědectví lidí. A viděli jsme všichni záběry, filmové záběry z té doby, kdy k osvobození došlo. Všichni v sobě, všichni se radovali, že končí válka. Oni totiž tu válku pocítili a proto se radovali. Tady přišlo téměř 400 tisíc lidí o život a to jako, to není jenom statistika, ale to byly lidské osudy. A válka zamíchala s osudy všech. Takže ti lidé, kteří vítali tu rudou armádu, k tomu měli jasně prostě důvody a prožili si to peklo předtím. Někdo víc nebo míň, podle toho, kde zrovna měli to štěstí nebo smůlu, že se nacházeli a že teda se s tou válkou přímo setkali. Katko, já jsem včera měla tu možnost vystoupit na demonstraci před ministerstvem zahraničí. Demonstraci pořádalo ne základnám. Ano. Manželé Novotný, což jim za jejich práci moc děkuju, protože ne každý ocení to, co dělají. A myslím, že dělají dobře.
a dělají to vše ve prospěch našeho státu. Ano. Takže bych jim za to chtěla poděkovat. Měla jsem taky možnost vystoupit u Ládi Vrábila na mírových dnech, které se teď konají. Ano. Je důležité podporovat mír. Proto je důležité, aby kdo může, aby se zúčastnil těch akcí, protože bez ohledu na jakoukoliv politickou stranu, tohle je mír a mír znamená čistotu. Je to, co my musíme bojovat, protože pokud nebude mír, bude válka, bude to stát opět spoustu životů, spoustu krve. Rodiny, ženy budou bez manželů a bude to tragédie pro celý národ. A já jsem tam přišla s Ludvíkem Svobodou. Ano, to bylo moc pěkné. A zmínila jsem tam, že on je ten hrdina, který nám přinesl do naší země svobodu a mír na 79 let. A my teď stojíme opět na prahu války. Ale co je na tom nejhorší, že my stojíme na prahu války s jadernou mocností. My vyzýváme, my hlásáme, že porazíme jadernou velmoc. Ale oni byli ti, kteří nám přišli na pomoc. A vůbec přijde mi to, že je to úmysl poškodit a zničit to Ruskou federaci, protože byly tady náznaky, nebo Vladimír Putin prohlásil, že chce mír a je ochoten sednout za ten mírový stůl, ale bohužel nikdo ho k němu nepozval. Tak oni tady byli samozřejmě i takové možnosti, které nabídl turecký prezident Tayyip Erdogan, a sice v Istanbulu se měla podepsat mírová smlouva, ale ta smlouva se nepodepsala. Byla tam dokonce i shoda na tématech. Ty dvě strany by se dohodly, kdyby ovšem do toho nevstoupily cizí mocnosti, které mají zájem na tom, aby se konflikt, aby pokračoval, protože je tady odvěká touha uloupnout si nebo zničit Rusko. Podívejme se na Francii, dneska na Macrona, co říká, jak chce na Ukrajinu posílat vojáky. Podívejme se na Německo, které souhlasí s tím, Scholz to teď prohlásil, že souhlasí s tím, aby se s německými zbraněmi z ukrajinského území ostřelovalo vnitrozemí Ruska. A to jsou dva státy, které nemají čisté svědomí, co se týká hegemonie vůči Rusku. Vzpomeňme Napoleona, vzpomeňme Hitlera. A to je vlastně, to jsou tady ty dvě mocnosti, které místo, aby po zkušenostech, které získali jejich předkové, aby se drželi zpátky, tak oni se tváří, jako že jsou ti, kteří jsou váhaví, kteří nechtějí ten přímý, kteří chtějí mír, že jo? Kteří chtějí všechno pozitivní, ale to zlé Rusko se nechce domluvit. Tak a přitom to je to farizejství, jo? Které na jedné straně se tváří, tyto lidé, jako, že jak to dobře myslí, a na druhé straně tam posílají zbraně a vlastně jim vyhovuje, že se tam pořád bojuje o jejich zájmy. Zájem je území Ruské federace, zájem je na tom, aby se pomocí různých neziskových organizací pátých kolon, aby se Rusko zevnitř rozpustilo, aby se rozbilo, a oni by měli tu možnost konečně dosáhnout těch zdrojů, které je tak strašně lákají. Prostě jedná se o zájmy států, které mají hegemonistické
snahy a které tendence a ti ostatní, co jsou kolem, ti drobní štěkající psíci, ty by si rádi také uloupli. Takže tak já vidím tu situaci, že vlastně je to výhodné pro určité finanční kruhy, zbrojařské kruhy a samozřejmě pro korporace, které by okamžitě profitovaly na těch nových územích. A o to jim jde. Jenomže ty jsi správně, velmi správně řekla, Rusko je atomová velmoc a Rusko je neporazitelné. A proto je pro nás nepochopitelné, proč, když zdravý rozum říká, že nelze Rusko porazit, proč se takhle neustále vyostřuje situace? Co v těch lidech je za zlobu, za nenávist? Já tady jenom řeknu jeden pohled. My tady kritizujeme nikoho, že něco udělal, že někam vpadl, mně se to taky nelíbí. Na druhou stranu, my děláme to samé, kolektivní západ, viz, že jo, vtrhnutí do Iráku, kde se měly najít údajně ty chemické zbraně, nic jiného se nenašlo, nic takového se nenašlo a my de facto budeme říkat, že někdo něco dělá, ale děláme to de facto to samé a jsme možná ještě horší. Takže bychom si měli v první řadě zamést před vlastním prahem. A ne to, co kritizujeme, ještě pošívat a různým způsobem to poňoukat nějakýma barevnýma revolucema a tak dále. Takže to je můj názor. Víš, a to je takové jenom konstatování toho stavu, ale prostě tady se děje to, že máme zrádce na vedoucích místech, na hradě, které jsme si ale zvolili, jo, pozor. Tak, ano, premiér, který tomu všemu tleská, že jo. Navíc on říká pokaždé něco jiného, tam vůbec se nemůže spolehnout, že to, co řekne, druhý den nepopře. Takže máme tam takovéhle vykutálené jedince, kteří pracují, jo, pro někoho. Zřejmě ne pro velmoc, ale oni říkají, to je náš přítel. My vlastně nemůžeme být pátá kolona nějaké velmoci, míněno Spojené státy, protože to je náš přítel. A my jsme tak odaní, že mu opravdu ty hlavy do té řitě budeme strkat co nejhlouběji. Abych to teda obrazně tak nějak ano, povědřila. Ano, je to tak. Já, když jsem teď slyšela vaše slova, tak se mi promítla hlavou naše historie. Protože když si člověk zapátrá zpátky v paměti, vzpomene si na Adolfa Hitlera, který usiloval o svoje Lebensraum, tak je to nemlich to samý. Nemůžu si pomoct. Je to tak, jako říká se, že kdo nezná historii, tak si ji bude muset zopakovat. Ono, nikdy ta situace není úplně přesně stejná, protože technologie pokročily a válka, tak jak jsi o tom mluvila já, tak opravdu válka, která by nastala a která, ke které se to tady neustále vyhrocuje, to by znamenalo, že by to byl světový konflikt. Protože sice my tady mluvíme o Rusku, ale Rusko má smlouvu s Čínou, s tímto obrovským ekonomickým gigantem. A o tom nějak asi se tady nějak se o tom neví, že tady existuje smlouva o vojenské pomoci. A pokud by bylo Rusko napadeno, tak ta Čína nebude mlčet a nebude jenom se na to dívat, protože moc dobře ví, že by se stejná situace mohla opakovat i co se týká Tajvanu s Čínou. Tam ta situace na východě také je neustále vyhrocovaná. Takže to je de facto, to by nebyl evropský konflikt, ale to by byl světový konflikt.
A nechci ani domýšlet, protože ta představa, co vlastně by to všechno obnášelo, je tak šílená, že každý, kdo se nad tím zamyslí, tak se musí otřást strachem. Já, ano, samozřejmě, je to tak, já si vůbec říkám, jestli je to možný, že ty lidi na to nereagujou, nebo jestli jim to náš mainstream podává tak, že si to vůbec si jako nepřipouští. Já tomu moc nerozumím, protože v každý rodině je muž. Mm-hmm. Ano, oni si to vůbec nepřipouští. A ještě pak je tady další problém, i když třeba v rodině rodiče budou to, co my tady říkáme, říkat svým dětem, tak ty na to nebudou slyšet. Ty mají úplně, tak jak bych to řekla, oni nechtějí poslouchat zkušenosti rodičů nebo prarodičů, protože oni mají vymyté mozky. Oni věří, oni nemají špatnou zkušenost, oni se narodili tady do míru, oni vlastně nikdy nezažili nějaké konflikty, nic, takže nemají tu vlastní zkušenost a prostě jim tím, že je tady vykopán mezigenerační příkop, tak oni nejsou ochotni akceptovat pravdy a zkušenosti a fakta těch starších, protože ti starší přece jsou na odpis. A tak je to tady celé formulováno. Tak jako ty mladí, takhle jsou vlastně vytvářeni to jejich, ty jejich názory. A učí je to ve škole, učí je to prostě všude, to, co vidí v televizi a hlavně vrstevníci, že jo, jako čím více oni vyniknou nějakým nesmyslem, tak tím víc je ten kolektiv těch mladých, kteří ve škole, přestože škola má být apolitická, tak apolitická ano. Není, takže oni jsou tam formováni politicky. A vlastně je to formování těch liberálů, kteří jsou v současné době u vesla, u moci, a ti formují tu mladou generaci tím, touto ideologií. Naprosto, bych řekla, nerealistickou. A ti mladí prostě nemají srovnání, takže budou prostě si, dokud se sami nepřesvědčí, tak budou věřit tomu, co jim předkládáno. A konec konců my jsme byli také naivní. Vždycky ti mladí jsou naivní a mají takové představy, jako že bude všechno dobré a tak dále, jak to všim, s nimi myslí dobře všichni. Ale bohužel není to tak. Jo. To jsme se mohli přesvědčit třeba teďka v době covidové. Tam to byl takový krásný příklad, jak vlastně to bylo dobře myšleno s lidmi a víme tu propagandu obrovskou, která byla v médiích, protože ono je to vždycky o médiích, média formují. Já bych ještě se vrátil jenom k té válce. Ještě bych chtěl říct jenom takovou obecnou věc, že je nějaký konflikt mezi velmocemi a navíc v době atomových zbraní. Tak si myslím, že je rozhodně lepší, když se ty velmoce nějak domluví. Protože z vojenského hlediska to stejně nemůže nikdo vyhrát. No, a bude to tak, že prostě bude konec světa, byť teda jsou různé ty propagandistické videa, různých jako těch youtuberů, který tvrdí, že atomová válka by lidstvo nezničila. To jsou jenom všechno nějaké předpoklady, ale realita je taková, že prostě tyhle ty spory se nemůžou řešit dneska prostě zbraněma, protože by to skončilo Armagedonem. Těch atomových zbraních nukleárních jsou tisíce a tisíce. To, jako, kdyby se tohle mělo dostat do oběhu, no tak se jako opravdu tady končí. Končí tady život, ale nejenom lidi, ale příroda, zvířata a to všechno. Jako může mít někdo svědomí, aby tohle to spustil? Proč lidé neuvažují zdravým rozumem. Ano, je to tak. A zase otázka je právě tak, kdo to tedy řídí. Ano.
protože vlastně ten konflikt, který může vzniknout a který je opravdu před, který eskaluje, tak se bude se to odehrávat tady u nás, ve střední Evropě. No tak víme, že tu situaci řídí globální predátor, jak by řekl pan docent. Ano, já bych tomu chtěla jenom trošku dodat takovou věc. Slyšela jsem před nějakým časem, že zlo přichází vždy z východu. To mě bleskla hlavou taková myšlenka, že vlastně od roku 89, kdy tady došlo k převratu, kdy se všechno mělo posunout ke svobodě, k lepšímu tomu světu, tak si musíme uvědomit to, že jsme dosáhli vlastně, nebo že tomu někomu se podařilo rozdělit Československo. Ano. Stát, který byl opravdu silný, který měl vybudovanou armádu a který byl v jistých časech opravdu obávaným soupeřem pro ostatní země. Takže tím, že vlastně nás rozdělili, tak nás odzbrojili a pak nás začali požírat zevnitř každý stát zvlášť. No, a teď, když se podíváme, my jsme obě dvě země na Prahu úplně dna. My jsme přišli totálně o všechno. Teď vlastně nám chtějí vzít i vlastně naše muže a syny. Ale já bych ještě dodal, že my jako Česká republika, ta část toho Československa bývalého, jsme ještě na tom hůř než ti Slováci, protože tady se prostě řinčí těma zbraněma a tady prostě se chce, aby to bylo, ty, co to řídí, tak jako by rádi, no, aby nějakým způsobem se to prostě tam se vystřelilo, ano. Že jo, a teď se bude říkat, no ale ono to bude jako v té druhé světové válce, pravda. Nebude. Ano, to je samozřejmě pravda, Martine, co říkáte, ale taky si musíme uvědomit, že Slovensko na tom není zase o tolik lépe. Oni mají sice lepší vládu, než máme my, ale podívejte se, oni se stali lovnou zvěří. No. A to samé by nastalo samozřejmě, když by třeba byla nějaká rozumná vláda, která by byla třeba s podporou SPD, nebo SPD by byla ve vládě s Babišem, tak samozřejmě v tu chvíli, jakmile se začne řešit ta jejich milovaná česká televize, ten milovaný český rozhlas, tak by tady samozřejmě tady byla ty vzory, že takové, že uděláme teda něco, uděláme všechno, aby jsme teda se zbavili těch dezolátů. Že jo, tak podívej, oni by se inspirovali Slovenskem, něco takového by se stalo, dejme tomu, ten pachatel by byl odhalený, no a řeklo by se, no ale to byl nějaký pomatenec, blázen, agent Putina, že jo. Takže veškerá vina vlastně sluníčkářů by se zase smetla, že jo, na nějakého šílence, na nějakou velmoc, že jo, naši nepřátelskou, jo, a oni by zase se jak to, takzvaně vyprali v pervolu a byli by ty čistí a my bychom byli ty hrozný a tak dále, ačkoliv teda můžu říct, že teda, když si vemu, co se tady všechno událo, no tak bych řekl, že rozhodně oni teda v tomhle tam prohrávají, protože podívejme se, správný kádr pan Kozák, že jo, ten byl taky správně uvědomělej a teďka v československém prostoru pan Cintula, tak jako ten taky zastával ty jejich myšlenky. No tak jako, ano, kde to zatím, teda jsme? Je zatím ideologie. Jo. Já bych řekla, že ten liberalismus zhnědnul a že sklouznul do fašismu. A právě ta fašistická ideologie je vždycky násilná a kam to vede, tak jsme viděli na Slovensku, které si zmiňovala, co se stalo, že tam byl, říkají, pan Cintula, který ho zmiňoval Martin, spáchal atentát na premiéra Slovenské republiky a on byl zmanipulovaný. Byl zmanipulovaný médii, protože média, vždycky je budu zmiňovat, média zatím stojí, to rozhodně. A tato šílená ideologie, a ona má ale ta ideologie vliv samozřejmě na široké spektrum
lidí. Co se stalo? Dneska jsem se dočetla, že kamera zachytila před domem prezidenta, který bude inaugurován v polovině června, tak zachytila, že tam projelo auto a ze zadního okénka byl kdosi se zbraní. A když jste se podívali podrobně, tak to bylo děcko, které drželo zbraň a mířilo na ten dům Pellegriniho. Samozřejmě, že to auto bylo zachyceno, ten řidič také, a zjistili, že tatínek si hrál se synem takovouhle hru, že on bude střílet na zřejmě Pellegriniho, nebo já to vůbec nedokážu popsat, že mě takovouhle zvrácenost, že může otec podstoupit se svým synem. Ale já možná to vidím takhle, že on se chtěl takhle jako propagačně ukázat, že na té správné straně, tak řekl, hele, když tam teda nám toho syna, že teda jako zamíří tím tou atrapou té zbraně, tak ono se nic nestane, ten kluk je dítě, no a nějaká ta sociálka, já to nějak uhraju, protože ty úřady budou spíš při nás, takže vlastně takhle je to bezpečné, no a kluk teda... Počkej, Martine, ten otec učil vlastně syna terorismu. No, ale tím, jako, že... co je to za rodiče? Může vůbec takovýhle člověk vychovávat dítě? Asi. Otázka, nemělo by mu být odebráno? No, já nevím, protože podle mého názoru, já jsem slyšel teda u paní Bobošíkové, že když je dítě ve škole, by vyjádřilo nějaké ty sympatie s tou válkou a tak dále na Ukrajině, tak samozřejmě to bude řešit hned sociálka a tak dále. A zajímavé je, že tady na Slovensku, když si takhle někdo teda hraje nějaké děcko na to, že by zastřelilo teda toho špatného prezidenta, tak jako to asi přejde, že se nějakým způsobem. A je zajímavé teďka, jak média vytáhli, že na Markýze zakázali nějaký pořad a tak dále. A jak je to nedemokratické, tak to je zajímavé, že když oni nepouští, já nevím, opozici do České televize a do dalších médií, no tak je to v pořádku, tak je to projev demokracie. No, tak je to dvojí metr a samozřejmě oni v opozici mají hodně silné slovo, protože za něma stojí finanční toky. Takže ty média je upřednostňují. A to je stejné i tady u nás. Že jo? Tady také neslyšíš rovnocenného partnera s odlišnými názory v televizi, ale vždycky si tam pozvou, byť by to tak mělo být podle zákona o České televizi, tak by tam to mělo být názorové spektrum, ale nedochází k tomu, anebo je to tak vedený, vidíš, jak ty debaty jsou v televizi vedený, že to je velmi, velmi, to nechává úmyslně vždycky ta redaktorka vyhrotit ve prospěch vždycky těch tady zastánců té liberální ideologie. Ano, jo. Tam se to u paní Tománkové na primě to vidět, že prostě když mluví třeba pan Okamura nebo Radim Fiala a řeknou teda něco tak jako závažného, tak ona rychle pojďme pryč, ono je to složitý, jo, ale když mluví takový pan Skopeček z ODS, tak ten dostává prostoru, ten tam může kázat prostě jak feldskurát kat, jo, takže, jo, ale to jsou ty správný lidi. Já bych chtěla říct, že teda, když se můžu takhle nazvat, tak je, kluci z SPD jsou v dnešní době terčem a myslím si, já to přesně vím, že jim je vyhrožováno. A zdá se mi to jako nechutnost a jako překročení opravdu nejen zákona, ale veškerých hranic. Mm-hmm. No prostý souhlas, ano. Abych veřejně dala výzvu k tomu, jak ublížím například Jardovi Foldynovi, když ho potkám, ano. Tak tohle to už je porušení zákona. A tohle to by měla policie řešit. Ale oni bohužel řeknou, že je to známá osobnost, tudíž musí počítat s tím, že ho budou kritizovat a že mu budou vyhrožovat, ale jakmile je to ta druhá strana, tak to okamžitě se to řeší.
Ale tohle to je prostě pod paragrafem, Martine. To je paragraf číslo 364 a je to, kdo veřejně podněcuje a k trestnému činu bude potrestán až na 2 léta. Mm-hmm. A ten člověk dal výzvu, kdo potká Jardu Foldynu, tak potkáš ho, popravíš ho. Ono to může být jako braný jako sranda, by třeba někdo řekl. Ale mně tohleto už je opravdu za rámec všeho. Mm-hmm. Je to tak a policie by měla konat. Ono už je to vlastně, to vyhrožování trvá delší dobu, tak jak jsem viděla, a myslím, že se tomu i pan Foldyna bránil nějakou formou, ale nevím, jestli policie to neodložila, nebo jak to klasifikovala, jestli to je skutečně teda jako vyzývání, no je to výzva k zabití, že jo, takže policie by měla konat. Ale... Ano, jistě, je to opravdu alarmující. A když jsem viděla video, jak Tomio Okamura vlastně v poslanecké sněmovně řekl, že naše vláda zamítla, nebo nechce odsoudit atentát na Roberta Fica, ano. Tak si myslím, že je nebezpečí i Tomio Okamura, bohužel. Ano. Dneska jsme nebezpečí všichni ti, kteří chceme mír. No samozřejmě, že jsme v ohrožení, ale řekla bych, že největším bezpečnostním rizikem a hrozbou je právě současné vedení státu, které horuje za válku, které tady navrhuje v roli prezidenta takové šílenosti, jako aby se udrželi u moci tady ti liptardi, tak tady ty fašisti, tak oni chtějí i volební právo od 16 let, no to... chtějí korespondenční volbu, chtějí prostě... jak to říkal, že už jsou přežity Benešovy dekrety a tak dále. To je vlastně pořád otevírání takových těch Overtonových oken, kdy ty problémy, které teď já jsem vyjmenovala, tyhle ty záležitosti se budou nějakým způsobem vyvíjet. A víme, že co se týká třeba Benešových dekretů, tak ty tendence tady byly, vzpomeňme na Karla Schwarzenberga, který to prohlásil před prezidentskou volbou a také to byl jeden z důvodů, proč dopad tak, jak dopad. Tady musím říct jenom jednu věc. Znám jednoho blogera, my ho moc nemáme rádi, ale měl jednu velkou pravdu. Protože říkal, že kdyby nebyly vlastně ty Benešovy dekrety, tak po druhé světové válce by vlastně ta německá menšina, která spolupracovala s Hitlerem, tak by byly vlastně soudy, kde by jim hrozily i tresty smrti ano. Za vlasti zradu, a že by se to řešilo daleko radikálnější než nějakým odsunem. Takže můžeme říct, že to bylo takové řešení, které se sice třeba nikomu nemusí líbit, ale bylo to daleko řešení, které bylo takové jakoby klidnější, řekněme, než kdyby vlastně ty Benešovy dekrety nebyly, které vznikly na základě že rozhodnutí velmocí a tak dále. No, jo? Bylo to na základě konference v Postupimi, která se konala v červenci až do 2. srpna v roce 1945 a tehdy ty tři velmoci v zastoupení Churchilla, Stalina a toho tam nahradil, protože Churchill neuspěl ve volbách a nahradil ho Clement Attlee a ten vlastně tam byl jako třetí člen. Takže tam byl Truman, byl tam Stalin a byl tam tady ten nový představitel Velké Británie, Clement Attlee. Ten se stal premiérem. A tam se řešila poválečná situace, jak dělení, co se týká hranic a potom potrestání válečných zločinců,
Jo. A pod to spadl teda i ten odsun německé menšiny z několika, pozor, evropských států, to ne, že to bylo tady u nás, to bylo Polsko, jo, bylo to i nakonec na Slovensku a tak dále. Ještě v dalších státech k tomu došlo, že tímto způsobem vlastně se napravili, měli napravit křivdy. A navíc... Takže došlo k odsunu, samozřejmě ty, bylo to taková reciproční akce, když to řeknu, protože při anšlusu hranic našeho pohraničí, tak vlastně lidé, kteří tam žili, měli 48 hodin na to, aby vlastně vypadli co nejrychleji ze svých domovů, vzít si mohli to, co unesli, a prostě to bylo velice brutální. O tom ovšem se vůbec teď nemluví. Jo. Že už tady to k tomu předcházelo a že vlastně ten odsun těch sudetských Němců tady odtud byl dle mého názoru správný. A ještě jedna věc. Tím, že vlastně byl ten odsun, tak se zabránilo daleko větším násilnostem. Jo, kdyby to nebylo, tak prostě by byly různé mzdy, oprávněné, neoprávněné, prostě byly by tady, bylo by tady prolito spousta krve, daleko méně než byly ty excesy při tom odsunu, ale já si myslím, že jestli teda by se tohleto mělo něco řešit, tak by se maximálně nějaký ten stát mohl omluvit jednotlivci a ne celý národ a podobně, to je nesmysl. To, co prostě sluníčkáři tady razej. Takže ta věc prostě tady byla potřeba, protože by jinak tady by bylo daleko větší ztráty na životech a byly by tady ty soudy, že jo, podle těch zákonů, takže by to bylo daleko horší, než to bylo ve skutečnosti. Ano, já bych chtěla říct, že odsunutí Němců musíme hodnotit, že opravdu byly případy, které byli opravdu ty lidi, kteří tady žili na tom území, chovali se slušně, tak bylo s nima s některýma opravdu bylo zacházení špatně. To musíme přiznat, že byli v tom i ty nevinný lidi. Ano, to bylo, ale většinou... Ale opravdu, v tom 30. musíme se opět vrátit do toho 38. roku, kdy se s naším obyvatelstvem taky zacházelo špatně, hodně špatně. A ty lidi to nečekali. Oni si do poslední chvíle říkali, že to jako neudělá. Když teda si Hitler teda prosadil, že to udělá, ty lidi byli, oni šli bránit tu svoji zem a postavit se za ní. Bohužel byli odvolaní. Je to tak. No ano, tehdy Beneš rozhodl, že se bránit nebudeme. Došlo k velkému zklamání ze strany celého národa. Národ se chtěl bránit, ale Beneš byl uvážlivý a věděl, že jsme slabí v mnoha oblastech, třeba co se právě týká letectví a tak dále, že by nás bývali převálcovali. To je jedna věc a bylo to rozumné. Nicméně, Já bych chtěla jenom dodat, že fakt, který byl, že Stalin nám chtěl přijít na pomoc, opravdu chtěl, ale bylo mu řečeno, že pokud překročí hranice, budou to vlastně Poláci brát tak jako napadení státu. No jasně. Vem si, že Poláci si tady usurpovali Slezsko. Já jsem tam, nebo my tam máme, měli jsme tam příbuzné, kteří teda utekli před Polákami, kteří jako první ještě dřív, než obsadili teda Sudety Němci, tak vlastně ty Poláci byli ještě daleko aktivnější a byli také mnohem brutálnější, takže tam byly oběti na lidských životech a lidé odtamtud utíkali a babička, vlastně prababička Martina, to byla také, jako ty byli jedni z těch, kteří přišli vlastně do středních Čech na základě tady toho anšlusu Slezska.
Takže a co se týká Sudet, sudetského území, tak jako zase moje rodina tam, ty žili v Duchcově a také odtamtud utíkali, tak bylo to velmi kruté. Navíc se moje babička byla čerstvá vdova a utíkala se 6 dětmi, tak to opravdu nebyla žádná legrace. A zatřáslo to mnoho životů, to ovlivnilo, ale jak říkám, žít se chce dál, takže nějakým způsobem prostě lidé ano. museli přežít a zvláště potom, když tedy nás pohltilo hitlerovské Německo celé a my jsme se stali vlastně součástí Třetí říše. Tak ta historie, to zklamání, které lidi pocítili, tak určitě to formovalo hodně celý národ. Ale myslím, že jednu věc bych tady chtěla zmínit. K čemu došlo? Došlo k tomu, že my jsme se v tom 38. roce nebránili, že Beneš odvolal tedy ty jednotky a vlastně nastalo takové mezidobí. A teď ale co se stalo s tím národem, který se nemohl bránit? Myslím si, že se to na něm podepsalo. Dosti negativně. Negativně, protože my vlastně jsme byli od té doby poraženecký. Lidé to brali tak, jako, že jim bylo za to právo bránit svoji zemi. Když se podíváme na jiné národy, třeba na Polsko, které pak vlastně napadlo Německo, tak Poláci se bránili. A vlastně měli největší ztráty. Ano, na koních. Já ještě bych... Na koních jeli proti tankům. Mm. Byl to masakr. Ano. Ale šli. Šli a bojovali. Já bych jenom chtěl říct... V tomhle ten národ je vlastně hrdinský. A to samý Srbové. Já bych jenom k tomu doplnil, že jak tam jeli na těch koních, tak to potom mainstream vlastně jakoby říkal, že to není pravda, ale pravda to je. Co se týče toho, že jsme se nebránili. On samozřejmě nám Západ řekl, že když teda nepřistoupíme na ty podmínky toho Hitlera, takže vlastně budeme bránit jako původci války. A pozor, ještě jedna taková věc, ono to trošku s tím souvisí, že jak bylo teďka výročí atentátu na Heydricha, jak jsme vysílali ten dokument, tak jeden ten, myslím, že to byl jeden z ten vyšší důstojník z odboje říkal, že spojence nepřesvědčil, oni sice to říkali, že teda musíme udělat atentát na někoho, aby teda bylo vidět, že Češi se chtějí bránit, když atentát proběhl, tak ani vlastně to anglické vedení to nepřesvědčovalo až teprve tragédie Lidic. Takže tady vidíme tu podlost, že Západ řekne, musíte něco udělat, my to uděláme, a furt jako, že se nic nestalo, až teprve musí přijít další a další tragédie, aby teda oni to uznali, jo, a neplatnili de facto ten podpis Anglie pod tím mnichovským diktátem, pak se k tomu přidala Francie a tak dále, jo. Jak vidíš, tak svědomí tyhle země nemají žádné. Oni vlastně... přecházejí ty svoje prohřešky, ty jsou vlastně v pořádku. To jsou země, které si vůbec svoji vinu nepřipouštějí. A ta vina je velká a je, když se podíváme na to, že vlastně jsou to velmoci, které kolonizovaly, kolonizují stále, mají to v sobě, to je vlastně tam geneticky daný, tak... Oni by měli mít máslo na hlavě, oni by se měli kát, jo, za to, co způsobili, teď byly to právě tady ty velmoci, které zradili Československo tehdy. A podle mě oni nedělají nic jiného, když se podíváme do světa, na sever Afriky, na Malou Asii, na Irak, který zmiňoval Martin, tak
to jsou pořád stejné země, pořád stejné myšlení, hegemonistické, koloniální a hlavně vždycky jde o peníze. Oni potřebují prostě neustále rvát ty peníze. A potřebujeme nepřítele, že jo? To je důležité. Ano, vytváření nepřítele. Je to tak? To je nikdo, a to je přesně ono, nikdo nemluví o tom, co způsobila Amerika Indiánům. Ano, a my budeme říkat, že tamhle ti to dělají a takhle. Přitom, když si to vemem teda, když bychom to vzali jakoby úplně jako nestranně, tak my děláme de facto to sami a jsme ještě horší. Takže kde bereme to právo prostě soudit druhé a říkat, jako, jak jsme demokratický, když nejsme demokratický. Víte, já třeba strašně prožívám, nebo se dokážu vžít do ty situace těch lidí, kteří ještě dneska žijí a teď čtou článek, že bychom měli podstoupit Německu opět Sudety, že za to, že vlastně jsme jim způsobili díky odsunu nějakou újmu. No samozřejmě to vidíme vůbec, že se ohýbají dějiny, jak by řekl jeden soudce, tak dějiny jsou dané podle toho, kdo zrovna je u moci. Ale to už nedoplnil. A já z toho, co se děje, teda musím vyvozovat, že u moci jsou de facto poražení z druhé světové války. Že jsou to ti, kteří prohráli, jejich potomci, ano, se dostali teď vlastně ke korytům a opakují to, co jejich předchůdci vlastně, co tady způsobili. Druhou světovou válku a tak miliony lidí, 60 milionů lidí zařvalo. Jak vidíš, je to jenom statistika. Ale to, oni to byly osudy lidí a to už prostě nikdo z těch současníků jako se na to nepodívá, kolik zmařených životů, kolik osudů, kolik neštěstí. Jo. Ne, oni to berou jenom jako číslo. A vlastně toho zneužívají právě lidé, které si zvolili, bohužel, voliči, kterým dali šanci, aby se dostali ke korytům, aniž by si uvědomili, že byť se halili do demokratického hávu, tak v žádném případě to demokraté nebyli a dokazují to v současné době svým nedemokratickým chováním v poslanecké sněmovně. A tam už je to vůbec zvrhlý, ať vememe teď ten průšvih s drogama a tak dále. Tohleto se dostalo k vedení. Je to ultralevice, a jsou to z jedné části a z druhé části jsou to opravdu potomci lidí, kteří uvažovali jinak, než po druhé světové válce to směřování tady toho státu. Oni vlastně to sice trpěli, ale a přežili a namnožili se, jo, ale teď budou říkat, jak to bylo strašné a už se dopracovali vlastně k té druhé světové válce a těm příčinám té druhé světové války a celé to vlastně překroutili. Oni ty dějiny naprosto obracejí o 180 stupňů. Ano, je to tak. Já jsem totiž začala číst audioknihu, to byl Buchenwald, protože můj praděda byl zavřený v Buchenwaldu 6 let. A tam je věta, kterou teda si dovolím přečíst. Určitě. Že druhé vydání této knížky vychází v době, kdy západoněmecké vládnoucí kruhy za podpory mocností NATO se rozhodly dovést militarizaci jedné poloviny Německa až do konce. Propuštění váleční zločinci a příslušníci SS pořádají sjezdy a terorizují každého, kdo chce v západním Německu mír, kdo se nechce vracet k nacismu. Takže já bych se ještě vrátil úplně k tým. No, ale je to pravda. Jo, když se podíváš na předky Lejnový, a já nevím, Šolce
Martin, jak se jmenoval, to byl taky pohlava SPD německého, tak to vlastně všechno jsou děti nebo vnuci SSáku. Já bych se tady vrátil k té prapříčině, protože ty lidi vládnou, protože samozřejmě nikdo jim dal ten hlas v těch volbách, nebo jo, dejme tomu, neříkám, že třeba ta Evropská komise a tak dále, jo, tohle to jasný, ale tady mi přijde jedna věc, tady mi píše nějaký pán, já chci mít čisté svědomí, že jsem žádného politika nezmocnil k rozhodování o mě, to by mě zajímalo, ale víte co, když těm volbám nepůjdete, tak vy vyjádříte de facto souhlas, protože když jako se o to nestaráte, tak jste vlastně de facto spokojený. Jo, fungovalo by to jedině v tom případě, kdybyste si změnil prostě nějakou státní příslušnost a žil úplně někde jinde. Tak to, že nepůjdete k českým volbám, tak to prostě nic nevolní, nebudete mít třeba ani tu možnost, jo, tak prostě jedině takhle. Ale tím, že si myslím, že když nejdu k volbám, že jsem nikoho nezmocnil, no není to pravda. Vy jste vyjádřil spokojenost, že ta situace je v pořádku a že nic nechcete měnit, tudíž nepůjdete ani k volbám. Lidé, kteří nejdou k volbám, by ani neměli nikoho kritizovat, protože de facto tu situaci umožnili. Zrovna tak jako lidé, kteří svoje hlasy dali takovým stranám, které evidentně, a my jsme na to upozorňovali, že nemají šanci dosáhnout na to, aby se dostali do parlamentu. Přesto jim ty svoje hlasy dali a ty hlasy propadly. Celkově se jedná o 1 milion hlasů, který propadl v minulých parlamentních volbách. A díky tomu tady máme takové složení v parlamentu, kdy 108 převálcují ta vládnoucí koalice všechny, ať už tam dají jakýkoliv návrh, a nemá šanci ani ANO, které není úplná opozice, jo? Je to spolupracující opozice s koalicí, ale a o to víc potom těžkou roli vlastně tam má Tomio Okamura a SPD, kteří se rvou jak lvy, ale vidíte sami, byť jim lidé vyčítají, co jste udělali, no jak by mohli ve složení 20 poslanců změnit to děj ve sněmovně. Jasně. Nemají šanci vůbec nic prohlasovat. Můžou třeba inspirovat někoho, ale to je tak všechno. Já bych ještě doplnil, protože to je věc, která mě docela zarazila. Jo. Ale měl jsem možnost slyšet nějaký ten pořad hovory, středa hovory třeba na Svobodném vysílači, kde tam vlastně mluvili o tom, že ti, kteří vlastně takzvaně říkají, že je potřeba chodit k volbám a volit teda ty politické strany, aby se něco změnilo, tak vlastně jsou podporovatelé toho systému, ty davoelitáři, jo, protože nemají ten názor, že vlastně ti správní vlastenci říkají, uděláme nějaký nový systém a všechny přesvědčíme o tom, že prostě ten náš systém je nejlepší a tenhle ten systém komplet zrušíme a bude tady něco jako, já nevím, nějaká anarchie nebo něco, nějaký socialismus moderního typu nebo něco takového, jo. A většinou jsou to utopie, které vlastně de facto by ani nefungovaly, no ale protože a kdo to nepodporuje, tak de facto je ten odporný podporovatel toho kapitalismu a má to vlastně rád a chce jenom tu kosmetickou změnu. Mně samozřejmě vadí nešvary kapitalismu a tak dále, nicméně nevím, proč by třeba lidé nemohli podnikat, proč by firmy nemohly podnikat v nějakém etickém prostředí, které by skutečně fungovalo. Jo, ale to prostě neznamená, že k tomu se musí dojít postupně. Jo? Mm-hmm. To znamená, jestliže chci změnit svět k lepšímu, musím postupně. A ne přijít s nějakou utopií, která nefunguje. S nějakým experimentem. Ano. Co ty myslíš, Katko? No, já si myslím, že je potřeba změna systému. To jednoznačně. A je potřeba, aby přišel někdo s řešením, co
co dál, jak budovat tu republiku s tím nejlepším řešením, aby ten lid se měl dobře, aby ta naše republika zkvétala. Já jsem měl možnost, ještě jenom doplním, jsem slyšel jakousi reformu společnosti, kde vlastně všichni by měli ty peníze, dávalo by se a tak dále, ale je zajímavé, že by tam třeba byly jenom bezhotovostní platby a když byste měli třeba nějaké větší peníze, byli byste architekt, vydělali byste 6 milionů, tak kdyby vám tak by byl limit pro váš účet 3 miliony a kdybyste vydělali víc, tak by vám prostě ten nový demokratický režim v rámci solidarity vám sebral prostě ty další 3 miliony, takže prostě 6 milionů byste měli jenom 3, jo, a když teda potřebujete si koupit něco většího, tak by vám nabídli nějaké prostě bezúroční splátky a tyhle ty věci. A dál tam byla taková utopie, že byste třeba mohli vlastnit nějakou tu nemovitost, ale ten pozemek už ne, ten by byl státu a stát by vám ho pronajímal. Jo, takže prostě, jaká je tohleto demokracie? Tohleto není, a nehledně na to, že v tom systému reforma společnosti by nebyl rozpočet. Ale pak vlastně tam řekli, že my bychom byli stejně vázaný, protože samozřejmě, když stát si půjčí, tak de facto musí splácet u bank. Jo? Takže najednou by se zjistilo, že ty peníze, které by každý dostával, tak by vlastně nebyly na to, protože by se museli splácet dluhy. Nebylo by známo cena peněz a tak dále. Takže takhle určitě ne. Tak reforma společnosti bude nutná, to v každém případě. Mně to přijde teď, že vlastně se jede z nějaké podstaty ještě setrvačností z doby před 30 lety, kdy tady skutečně to fungovalo. Tady byl funkční organismus, který se, dobře, byli tady, ano, já jsem, když si to vemu zpátky v těch 30 let, tak já jsem byla rozhodně proto, aby se zreformoval ten socialismus, v kterém jsme žili. Jako teď se to zpětně, někdo ho pomlouvá, že to bylo teda strašné, v čem jsme žili. Někdo zase říká, jak to bylo báječné. To není ten, co by se zavděčil lidem všem. Všem. Ale byly tady opravdu velké nedostatky, s kterými člověk se setkával a setkávali jsme se s tím vlastně všichni. O to víc třeba já, když jsem měla malé dítě, které potřebovalo speciální výuku a nic tady takového nebylo. Teď se tomu říká inkluze, ale tehdy kluka, který byl šikovný a docela dobře se učil, ale nemohl tak pobíhat s ostatními dětmi, tak to byl obrovský problém ho začlenit někam. V podstatě tady byla individuální výuka. A co se týkalo dětí, které byly postižené, tak tady nebylo nic vlastně pro takovéhle případy. Tady byl Jedličkův ústav a pak tady bylo ve Zbuchu. Tam bylo takové, řekla bych, odkladiště, taková garáž tady pro ty děti a nic jiného. Nepodařené modely, no jasně, protože přeci v socialismu jako nejsou postiženi, nejsou lidé, kteří jsou handicapovaní. Jo, to možná jenom, a ten Jedličkův ústav byl takový, jako že teda tím se předváděli, ale ve skutečnosti to zázemí tady vůbec žádné nebylo. A nebylo to nic jednoduchého. Takže byli tady. A co se týká zdravotnictví, ano, fungovalo zdravotnictví, hodně i na západě nám ho záviděli, ale samozřejmě vždycky je to o lidech. O lidech. Ano. A pak, když člověk se setkal s někým, kdo si tu svoji práci vykládal jenom jako zaměstnání a nikoli v tom zdravotnictví, myslím, jako poslání, tak také docházelo prostě k nedbalostem a velkým chybám, které byly udělané a které se podepsaly na lidech. Ale jo, nebylo všechno tak jako ideální. Růžové, ano, samozřejmě to. A pak můžu říct, že vlastně po revoluci nastalo to uvolnění, zlepšování, že jo, protože skutečně najednou to v tom zdravotnictví by se razilo to, že prostě pacientovi by se mělo vycházet vstříc a měli by se chovat pracovníci ve zdravotnictví v pořádku. Nějakou dobu to fungovalo a teď se zase vracíme
k těm despotickým manýrům, co jsme tady měli před rokem 89, plus ještě další a další, že jo? Utahování šroubů. No, takže... A ty jsi chtěla něco říct? Ano, já jsem chtěla říct, že my bychom se měli poučit z těch dvou režimů, který jsme prožili, nebo respektive já ne, vy jste prožili, máme teda historii z dvou režimů a měli bychom si z těch dvou režimů vzít jenom to nejlepší, abychom mohli vytvořit něco nového. Mm-hmm. To, jak jste zmiňovala, že o tom ústavu Jedličkovým, ono dneska sice máme lepší, jakoby... Lepší zařízení jsou tady. Ano, lepší zařízení, ano, ale musíme si uvědomit, přesně jak jste zmiňovala, kdo v těch zařízeních je zaměstnán a jak se k těm lidem chovají. Ano, to... No ano, Protože buď to přesně dělám zaměstnání, protože je to moje poslání a budu se o toho postiženého starat s láskou. A nebo ten člověk nemá tam co dělat. Máš pravdu, ale vždycky dojdeme k tomu, že je to o lidech. Jo? Ano, ano. Buď to budou ctít toho druhého člověka a budou ho brát jako třeba nemocného a budou se k němu chovat lidsky. Je to o tom, že se vytrácí vlastně ten humanismus, který tady byl v té společnosti zakódován. Jo? Taková ta militantnost, to je důsledek, já nevím, 10 let, jako ty lidé předtím se chovali jinak. Ty náznaky u těch mladých byly, ale přece jenom ta společnost ještě byla naformovaná jinak. Řekla bych prostě humánněji. Určitě, prostě já bych řekla, že se vytrácí láska. No ano. A když jsme mluvili o těch 90. letech, ne 50. ale 90. letech, kdy se to obrátilo a kdy teda tady byla obrovská chuť lidí něco dělat, podnikat a prostě tady byla spousta krámečků a všeho, všichni se snažili a ty výsledky toho snažení se brzy projevily na tom, že se začaly vesnice, které byly takové jako zašedlé a nebyly materiály a nebyly peníze na opravy domů a tak dále, tak najednou se to začalo projevovat a opravdu třeba ty vesnice, ale i ve městech se to začalo měnit k lepšímu. A byla to obrovská energie, která tady v těch lidech byla a kterou já už tady nevidím. Ten národ spohodlněl vlastně díky konzumnímu stylu života. Obchody ovládly korporace a v době víme, že obchod prostě ten hýbá penězi a vůbec životem, tak to tady úplně upadlo. Obsadili vlastně tady ty pozice korporace a došlo teda k takovému sjednocení, ano, jako jo, nakoupíme si v současné době oproti tomu, jak to bylo dřív, bez front a pohodlněji, ale v těch obchodech, ty obchody měly být v českých rukách. A ne, aby to vlastnili cizí korporace. Takže já tady vidím návrat k soběstačnosti maximální, co se týká potravin a také tomu, aby tady byly rovnocenné nebo rovnoprávné vztahy českých výrobců s tím, že by se tady vytvářely jakési ještě další obchody, které by byly čistě založené právě na té produkci jako národní. Ano, to si myslím, že by tak také... To je můj názor. Tohle ano. Vrátit se tady k tomu, víš, tady se strašně prosazovali investoři, víc investorů, vzpomínám si na Miloše Zemana, jak prostě ano, investice, cizí investice. Žádný investor nebude investovat někde, aby z toho neměl prachy. A proč se tady nebudovaly právě tady takovéhle supermarkety a tak dále z těch českých pozic? Proč se to muselo všechno předat a mnohdy velice levně se to předávalo právě
těm západním majitelům, těm investorům, kteří měli peníze a měli tu výhodu, že oni měli kapitál na rozdíl tedy od našich lidí. V těch 90. letech tady kapitál měli vexláci, který vydělávali peníze, prodávali bony a prodávali prostě cizí měnu, tak ty si tady vydělali asi ty dost peněz a vlastně co mohli, tak tehdy v těch 90. skupovali tady nakladně. No. Typický pan Orna, jo. Takže takhle to byly vlastně takový trošku, bych řekla, mafiáni, kteří se dostali k penězům a měli teda tady tu výhodu. Ale i ty převálcoval kapitál ze západu, ze zahraničí a vlastně tady všechno začali skupovat. A co udělali? Zlikvidovali si konkurenci. Že oni se stali tedy těmi majiteli a zprvu prodávali i české zboží nebo vyráběli české zboží. No ale potom si to udělali k obrazu svému a opět zas dál prodávali, anebo sem dodávali už jenom to, co oni přivezli. A už prostě ty český zaměstnanci byli odbouráváni. A nebo použit jako levná pracovní síla. Jasně, ale opravdu jako se z nich, z těch zaměstnanců stávali bezprávní otroci, protože ten majitel si mohl dovolit mnohem víc, než když tedy byl vlastníkem buď to stát, jo, anebo někdo, kdo měl ty parametry nastavený. A to je o tom, že tady nebyly v 90. letech zákony, řádné zákony, které by zabránily tomu rozkradení toho národního majetku. Zákony, které jsou prvním předpokladem, a na to upozorňoval i Karel Kryl, o tom mluvil, o tom, že tady nejsou zákony a že se tady vlastně bezuzně rozkrádá majetek. Ten z toho byl velice rozladěný a de facto si myslím, že ho to i zabilo. Ale podívejme se na to. Jak čas postupoval, tak vlastně zaměstnanci ztráceli čím dál tím víc svá práva a teďka se jedná o tom, že by bylo možno zaměstnance vyhodit bez udání důvodu. A takovýhle věci, jak to bude, jak to šíveně rozhýbá ekonomiku, myslím, že to říkal pan Jurečko, a takovýhle nesmysly. A dále se tady například řeší teďka, že úřady našli způsob, jak vystrnadit aktivistu Ondřeje Tora, který přes rok kempuje před úřadem vlády. Tak tohle oni řeší, že tam je člověk, který prostě stávkuje proti vládě. Tak kde máme teda tu demokracii? Tak jako, to je asi to nebezpečí, že jo? Nezáleží na tom, jak se žije chudině, že jo? Ale aby nás tady někdo neotravoval a nekritizoval nás, tak jo, to tady budeme řešit a ono stačí, že tam jezdí ty různé ty ilumikaty a tyhle ty šílenci, že jo, protože... Ne, Martino, to musíš prosazovat tu liberální ano, demokracii, jo. Když se tam někdo postaví třeba za Prague, tak je to v pořádku, že? Ano, to je liberální demokracie, že se budou předvádět někde na ulicích, ale nebo i ve školách. Já bych navrhoval, aby jsme si dali teďka přestávku, protože... Ano, pak si dáme tu speciální věc s tím migračním paktem. To bude zajímavé. Budou zvát, jiný cesty vynucovat,
nestřejdi s ní. Mnoho slabých bude stát a za zády se ti smát. Nestřejdi s ní, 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 nestřejdi. Z vaší práce samej zloděj, lenochalu. Dává
dávají se do knížku, ti co rudou mají knížku, s vaší tlamy je cítit pak šup. Nedělejte se mě volá, mě se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesmít jenom chvít. Nemyslíš si stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demokloci, bando usurpátorů. Zadej ti za vzor, všechny zavřou, co naznačí vzdor. Tak tohle jednou už tu bylo, všichni víme, kam to zbylo. Začnu hledat slazáckej kroj. A tak křičím do tmy, prosím pane rodný, půta škrtí a půzujete. S nálepkou eurobrance, otevřou se prej šance na lepší a slunečný svět. Nedělejte se mě volá, mě se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesmít, jenom chtít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demokloci, bando usurpátorů. Nedělejte se mě volat, mě se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesmít, jenom chtít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demokloci, bando usurpátorů. Nedělejte se mě volá, mě se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesmít, jenom chtít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demokloci, bando usurpátorů. Jsme tady zpátky ve druhé polovině pořadu, slyšeli jste Tomáše Ortela a já budu první vlašťovka, která vám to řekne, že Tomáš Ortel u nás vystoupí 10. června, takže se těšte, bude to určitě zajímavý, už u nás dlouho nebyl a já jsem moc ráda, že jsem ho viděla právě minulý týden na Václavském náměstí, kde zahajoval meeting ID pod vedením SPD. Tak, a já mám tady takové téma. My jsme řešili válku. Tomu já ještě nejdřív jsem... ještě počkej, ano. Počkej. Já chci slyšet Katku. Kačenko, slyšíme se? Tam? Dobrý večer, ano, ano. Jsem výborně, tady výborně, výborně. Ano. A zdravíme i Tomáše Ortela, který předvěd na Václavské náměstí. Jsem si tě pozvat taky. Jsem si nejděl jako to. Dobrý, já mám tady to téma toho migračního paktu, ale já bych teda dovolil si, protože to mi o to včera řekl úderně, a aby jsme teda byli přesní... Takže my si to teďka pustíme a pak se k tomu hned vyjádříme. Dvě minuty. Jo, dvě minuty to je. Svobodné rádio uvádí převzatý pořad. Mám pro vás tady ve sněmovně rychlou aktualitu. Právě se provalil další podraz Fialovy vlády na české občany ohledně migračního paktu, takže příští týden tady bude svolána opoziční mimořádná schůze. Francouzský premiér Attal totiž včera ve francouzské televizi řekl, že migrační pakt se nebude primárně týkat francouzských městeček, ale zemí východní Evropy, které dosud odmítaly přijímat migranty. A francouzský premiér pokračoval. Podařilo se nám, státy východní Evropy, přimět k podpisu dohody, která říká, buď přijmete imigranty jako Francie, Španělsko či Itálie, nebo budete platit. Takže vidíte, jak se tady opět prolákl další obrovský podraz Fialovy vlády. Ano, migrační pakt má sloužit k tomu, aby se přerozdělili nepřizpůsobiví islámští a afričtí migranti do České republiky za souhlasu Fialovy vládní pětikoalice, která nehlasovala proti migračnímu paktu. Migrační pakt je v tuto chvíli přijat. A jaké je řešení? Přijďte příští týden k volbám do Evropského parlamentu. Netříštěme síly.
podpořte prosím SPD, které je součástí té jediné velké vlastenecké frakce v Evropském parlamentu. Sám nějaký nový europoslanec, který nebude ve frakci, nic v Europarlamentu, kde je více než 700 europoslanců, nedokáže. Takže pojďte koncentrovat prosím hlasy k SPD. My jsme součástí té silné frakce včera s francouzskou Marine Le Pen, s Mattem Salvinim, s Holanďanem a vítězem holandský voleb Gertem Wildersem a dalšími největšími, nejsilnějšími evropskými stranami. Máme společný zájem a pojďme vytvořit tu jednu z nejsilnějších frakcí v Evropském parlamentu, abychom mohli blokovat, případně zcela zastavit tyto návrhy Bruselu. Přijďte k volbám a podpořte prosím SPD, netříštěme síly k menším neparlamentním stranám. Tak to byl Tomio Okamura a s příspěvkem, který je velice důležitý, dobře to pojmenoval. Já jenom na doplnění vám, vážení posluchači, sdělím, že za jednoho migranta, kterého Česká republika nepřijme, musí zaplatit 25 000 euro a tato částka se bude opakovat každý rok, takže ono totiž ještě dříve, Dublin 4, tam se mluvilo o 15 000, ale vzhledem k inflaci došli naši rádcové až k číslu 25 000 za jeden kus, teda 25 000 euro. Tak. Sice Hákušan mluvil o jakési možnosti si dojednat jakousi výjimku za příjem takzvaných válečných uprchlíků z Ukrajiny, ovšem ta výjimka není dána automaticky. No, ta je dána... hlavně si to vycucal z prstu, protože nic takového není pravdou, ale jak jsem říkala, tak prostě jim nemůžeme věřit ani nos mezi očima. Ano. Katko, co ty na to říkáš, na migrační pakt, jak to vidíš? Tak, protože já jsem byla v úzkém spojení minulý rok s hlídkama na Slovensku. Byli to obyčejní občané, kteří hlídali hranice státu, kteří byli zoufalí, tak jsem jim pomáhala v tom, že jsem šířila na svém telegramovém kanálu, co se děje a že ty lidi potřebují pomoc. No. Je to situace opravdu vážná a nevím, jestli si uvědomují lidé v naší zemi, že pokud by se to nezastavilo, tak nastane to samé, co se děje v Německu. O čem se teď momentálně mlčí, že jsou ženy znásilňovány, zabíjeni, nejsou... Migranti nejsou potrestáni, protože koho chceme potrestat, když vlastně se nemá ani čím legitimovat. Mm-hmm. No ano, nastane další fáze, a sice islamizace, protože nikoli, že by se přizpůsobovali muslimové křesťanům, ale právě naopak budou to křesťané, kteří se budou muset přizpůsobovat islámské víře, budou omezováni vnošení oděvů, to se týká zvláště teda děvčat, která budou ohrožena právě tím, že si zvykla chodit v krátkých sukních a prosto vlasatá, takže ano. Tohle všechno bude islámu vadit a to přizpůsobení se vlastně bude tlačené na to, že ty dívky si zavinily sami to, že byly třeba zneužity a podobně. Jinak my jsme tady před časem, jsme s Monikou Piloni mluvili o tom, co se děje v Itálii, jak tam dochází ke znásilnění a tak dále. Takže tady ty militanti, kteří se chovají s brutálním způsobem, to není žádná sranda, nějaké znásilnění, jako tady, že se opily a podobně, ale tam jde skutečně o život. To je vypovídající případ v těch západních Čechách, kdy dívka musela jaksi se tvářit, že je mrtvá, aby vůbec přežila tu hrůzu, protože tam se jednalo skutečně o vraždu. Měla to být vražda a pachatel se i
jaksi ubezpečoval a zkoušel, jestli náhodou nežije. Naštěstí ona to teda sehrála tak dobře, že si tím zachránila život. Takže to je brutální napadení, kdy ta dívka se absolutně nemůže bránit a jako jde tam o život. Tak tohle to všechno jsme probírali právě s Monikou Piloni, která vysvětlovala, jaké hrůzy se tam dějí a že je to každodenní záležitost. Stejně tak i v západním, teda v Německu, západním, já jsem se zase před 30 lety. No. Ano. V Německu, kde teda k tomu dochází taky. Ano, já sama musím souhlasit. A mám informace od Tyšky, která žije už přes 30 let v Itálii, která mi říká, že je Itálie tak neskutečně sfašizovaná, že má až ona sama z toho strach, kam až to může dojít. No, já mám sestru v Itálii, máme tady pořady s Monikou Piloni, tak ta a obě dvě vlastně říkají, že každodenní chléb je v Itálii, když si pustíte televizi a tak dále, tak je tam prostě spousta případů takového násilí a zločinu a tak dále. Že samozřejmě, že ta zločinnost se přílivem migrantů zvýšila. Musíme si uvědomit, že ti lidé jsou úplně z jiného kulturního ranku, že nemají žádný vztah k té zemi, nemuseli tam nikdy, jejich předkové tam nic nevybudovali, takže si neváží materiálních nějakých hodnot, jo. Neváží si památek historických, tak jako s tím se musí počítat, protože ti lidé vlastně jsou vytrženi ze svého prostředí, v kterém vyrůstali a těžko asi se budou učit úplně jiné kultuře, když v ní vůbec nevyrůstali, nemají k tomu vztah a tak dále, jak jsem říkala. Takže jako na to se musíme připravit, že to je úplně prostě odlišné etnikum. Já bych chtěla jenom říct k tomu, že já jsem před nějakým časem viděla na TikToku video, kde bylo právě z těle těch islámských zemí, že lákají migranty na to, že ano, běžte do Evropy, my vám zajistíme pasy, my vám zajistíme práci, my vám zajistíme všechno. Nemusíte se o nic starat, jenom tam přijedete a vlastně bydlíte, protože my vám všechno zajistíme. A oni vlastně se z jisté části, i ty migranti, stávají obětí. No to rozhodně, ale musí si to dokonce i zaptět, víš. Takže je to obchod s lidma, ano, že jo? Ano, to, přesně, to je obchod s lidma, protože podle informací, které mám, co se dělo na slovenských hranicích minulý rok, kdy byli oni přesně věděli, do jaký aplikace se mají přihlásit, kam mají jít, tam, že si vyberou peníze a takhle oni postupovali. Mně bylo řečeno, oni překročí tu řeku, slíknou se, oni ti vyhodí drahý oblečení a jdou a nakoupí si nový. Oni dostanou totiž na kartu peníze. A všichni jsou ze Sýrie a narodili se 1.1. Bylo zajímavé, tady vlastně se objevili nějací migranti, myslím, že to je tak rok nebo dva roky zpátky. A než je nějak policie zadržela, tak ten jeden migrant stačil v jednom městě vlastně znásilnit jednu ženu, u druhé a pak asi za 2 hodiny to zkoušel u další, takže měli celkem trauma, jo, ty ženy, takže ono jich opravdu stačí pár, aby tady udělali paseku a všichni se potom budou divit, jo, takže na to pozor a mě by teda zajímalo ti lidé, kteří tak jako jsou na té alternativě, jako to vás taky nedonutí k tomu, abyste šli k těm volbám, myslíte si, že vám pětikoalice dovolí, abyste si udělali nějakou domobranu nebo něco takového, to prostě takhle nebude, když se něco stane, tak vy budete hnáni k zodpovědnosti, že jste se bránili, jo, a do médií to nepůjde, možná útržkovitě a to je všechno. Takže nebudete mít klid na nějaký ty ezoterický dýchánky na paloučku, protože až tady těch migrantů bude jako v Německu, tak budou všude a
opravdu to nebude k žití, takže byste si to měli A komu se rozmyslet. Nebude islám líbit, tak může dopadnout, jako v dnešní zprávě jsem se dozvěděla, Michael Stirzenberger, což je politický aktivista a je to známý islamofob, ten byl dneska pobodán, zároveň byl pobodán i policista, který ho bránil a útočník, který byl zraněn a zadržen, ale jako vidíte, ten, kdo je proti islámu, se stalo v Německu. Tak to se stalo v Německu, stalo se to dneska, tak to je taková rychlá zpráva, ale vidíte, z toho se dá odvodit, že kdo teda to náboženství nebude brát kladně, tak že to vlastně představuje vážné nebezpečí pro jeho život. Tak jak oni mají v těch, nebo v té svojí Bibli, že celý svět musí být muslimský a celý svět musí věřit v toho jejich Boha, tak oni na tom pracují. No samozřejmě, to je jejich povinnost, že jo, šířit vlastně tady ten islám jako všemi možnými způsoby i zbraní. Ano, a nejhorší na tom je to, že oni vlastně, i když zabijou, tak oni vlastně zabijí ve jménu toho Aláha a nepřijde jim to nic špatného, protože oni vlastně v toho Aláha věří, toho a vražda toho, který nesouhlasí vlastně jakoby s tím jejich režimem, tak je v pořádku. A oni dokonce, když spáchají nějakou vraždu, která třeba jakoby nějak jako traumatizovala, tak si můžou říct, no ale to jsem nevraždil, já to vraždil Aláh. Jo, takže. No samozřejmě, vždycky prostě oni se mají o to, můžou se o toho Aláha opřít, protože Aláh to tak chtěl a tak dále a v zájmu Aláha se bude lhát, takže jim nemůžete věřit vůbec slovo, že jo, to je taky a to je ta lež, samozřejmě. Která je vlastně jako pozitivní, jo, tak... Ano, my bychom měli ale zdůraznit, že samozřejmě nejsme proti migrantům, my samozřejmě souhlasíme s migranty, kteří přijdou a budou se chovat jako slušně, tak jak se sluší a patří, budou žít v souladu s námi, tak proti nim přece my nemáme vůbec nic. No, v každém případě naše vláda se bude snažit těmto migrantům udělovat občanství a jenom tak jako představte si, že za rok 2023 v Německu, kam tady proudili migranti, tak bylo uděleno 200 000 občanství právě těmto migrantům. Takže budeme tady mít hodně spoluobčanů, kteří budou mít i volební právo. A tak, jak se předpokládá, tak vlastně to naředění toho obyvatelstva by mohlo znamenat opět, že vládnoucí klika bude mít další a další voliče. Mě by jenom zajímalo těm lidem, kteří chtějí takzvaně žít mimo systém, tady psal nějaký pán, že jakože je mimo systém, že nemá účet a že všechno platí z účtu svého soukromého manželka, že on je mimo systém takové, jo, to je zajímavý, ale mimo systém žít nelze, protože to byste si opravdu museli všechno vyrábět a kdybyste byli nemocní, vlastní léky, vlastní nemocnice, no je to utopie. No hlavně víš, co je to alibismus, protože za něj všechno platí manželka, takže on říká, já jsem soubliga, já jsem mimo systém, ale k večeři mu udělá jídlo z toho, co ona nakoupila někde v nějakém supermarketu. No to je prostě... Ale on nic, on tam nechodí nakupovat, takže vlastně jako... No, takže víš, se takhle se zvlaští, že třeba nemusí. Třeba někdo takhle chce žít, dobře, nic proti, ale řekněte mi, když tak k těm volbám nebudete chodit, k těm eurovolbám, možná někteří půjdou, protože tam nevidějí ty strany, že ho tam vidějí ty osobnosti, a když potom budou ty parlamentní volby v roce 2025, tak by mě zajímalo, jak teda, když teda
nebudete volit, nebo budete volit ty malé strany, ty štiky, jak o tom píšou na Seznamu, jak se to zase chystá, že se bude házet ty lísky těm 5 stranám, jak peníze do automatu. Jak budete potom, když bude ten špatný výsledek, žít svobodně v totalitě? Já nevím, třeba by nám to mohl někdo zavolat na 731 908 213. My si to rádi vyslechneme, jak to teda máte v plánu, protože všichni o tom tak jako mluví a už třeba nám někdo volá, třeba nám to vysvětlí, takže já ho vezmu. Slyšíme se, Svobodné rádio. Dobrý večer. Dobrý tady večer. Tomáš, já chci reagovat na ty uprchlíky. Ano. Ano. Můžete. Mě celkem velice zaráží, že nikdo nesrovnává ten poměr, že se dá 25 tisíc euro na uprchlíka, ale že teďkom se říká, že vlastně musí se šetřit na státním rozpočtu a že důchodcům se nemůže valorizovat. Ale průměrný důchod není ani 20 tisíc. Při kupeckých počtech to je 240 tisíc za rok. Jasně. A vlastně to je polovička toho migranta, tak jako ne, jako opravdu tady se vlastně bude dávat na uprchlíka víc, jak na dva důchodce. No tak je to úplně... Je to nelogický, jo? Jako kde chtějí ty peníze vzít, ale oni si je půjčejí. Oni si je půjčejí na ty migranty a vlastně ještě víc zatíží vlastně náš státní dluh. Oni a pak další tak... věc, a pak jak jste říkali o těch islámistech, o tom z toho jeho že tady bude víc islámistů, ano, nebo občanů, no tak ono v Německu to bylo vlastně z začátku to, že se tam vlastně si tam Němci táhali Turky na práci, kterou nechtěli dělat. Ano. Jenže problém byl ten, že vlastně oni, ty Turci, tam neumřeli a neměli děti. A oni měli děti a teďkom jsou ve státní správě ty Turci a mají volební právo. Ano. Takže to jsou čistí Němci, to už nejsou Turci, jak přišli, levná pracovní síla, ale už jsou v různě v institucích, kde rozhodují. A u nás se to začíná dělat taky, ale trošičku jiným způsobem, že třeba se na Teplicku tam nastěhují do vesnice, kde vlastně žijou domorodci a vlastně tam si vlastně udělají to, že v tom zastupitelství malý obce vlastně si zvolí, protože tam je převážně ty Turci jsou obyvatele, no tak vlastně tam mají menší už vlastně svůj stát, protože tam je převážně víc muslimů než Čechů. Určitě. Takže demograficky přečíslují a tím pádem oni si můžou své kandidáty, které si dají v komunálních volbách, tam prosadit a oni potom vlastně rozhodují ve prospěch tady těch nově příchozích, těch přistěhovalců a je to tak, že místní obyvatelé původní prostě nemají šanci potom. No, je to tak, no já... Ano. Já nevím teda, jestli teda lidi takové jako furt budou říkat, já tam k těm volbám nejdu a budou se na to dívat a pak si myslí, že se někam zahrabou do země a řeknou, no já ty migranty nevidím, oni na mě nemůžou, ono jich je tady hodně, ale já jsem v té noře, tak mám klid. Jako. Jestli to je to řešení, to si teda nemyslím. No, ale tak děkujeme mockrát za příspěvek, jo, super, mějte se fajn a nashledanou. Já bych k tomu chtěla jenom dodat, že je to opravdu alarmující, protože naši důchodci jsou, kolikrát jsou nucení žebrat o každou korunu, protože v dnešní době nemají šanci na přežití a jsou nuceni si utahovat opasky tak, že vím to, že netopí celou zimu. Jsou v zimě, doma sedí v rukavicích a v šálách, aby prostě nemuseli topit lidi, kteří celý život odváděli tomuto státu daně, kteří budovali tuhletu republiku a díky kterým máme to, co máme, tak s nima je zacházeno tak, že by je nejradši utratili jako prašivýho psa. Omlouvám se za takový výrok, ale je to tak. Ano. Protože na dnešní důchodce si vůbec za nima nikdo nestojí. Je to... Na ty lidi se úplně upomnějí.
Ano, jenom díky nim máme to, co máme. Mm-hmm. A i to, co máme, my si necháváme rozkrást to, co oni budovali. A je to alarmující a naprosto nepřípustný, aby tohle to bylo. Je to také o určité etice toho státu právě vůči těm nejslabším, ať jsou to teda takhle důchodci, hodně staří lidé, anebo matky samoživitelky, na které tady taky jako se kašle tady u nás. Ano. A je to o tom, že podle té péče poznáš úroveň státu. Tady ten stát není pro lidi. Už dávno není pro lidi. A když říkám, když mluvím o etice, tak si vzpomenu na dobu covidovou, kdy klidně nechávali lidi starý umřít, aniž by se mohli rozloučit se svými nejbližšími. Byl to hygienistický akt a jako je to něco hnusného. A bohužel teda je to je o lidech, to, když řeknu, jak lidé sami sobě dělají to nejhorší a chovají se k sobě ještě hůře, než se chovají zvířata. Takže tam jsme dospěli až k takovému animalismu, že my jsme fakt jako mnohdy, nedivím se, že si lidé pořídí psa, protože je to pro ně mnohem, bych řekla, kamarád, věrnější kamarád, než jsou lidi. A to bychom se měli teda spíš učit od zvířat. A to myslím naprosto vážně, protože zvířata díky tomu, že nemají mezi sebou takové exoty, jako máme my teď, tak pořád vlastně přežívají a možná, že na tom jednoho dne budou mnohem lépe, než jsou lidé, kteří budou tak zdegenerovaní, budou tak odličtění, že nevím, kam to všechno půjde, ale přijde mi, když jsem teda o tom mluvila, o tom animalismu, který je v lidech, a já, když se podívám i třeba na mladý lidi, jakým způsobem spolu komunikují, jak se vyjadřují a tak dále, tak skutečně řekla bych, že je výhoda, že ty zvířata jako neovládají řeč, nemluví. No. To je taky takový trend dnešní doby. Dneska třeba na Facebook dávají různé takové ty mladé ženy, že si s někým psali třeba půl roku a že on byl na ní sprostý a takový to, což je možné, a dají to na ten Facebook, ty konverzace, a teď se v tom prostě hodiny a hodiny prostě patla, jak je to strašný, a každá se předhání, jaké je to prostě největší a největší nadávky, a když někdo se ozve, že prostě by toho měli nechat, že to je sice fakt, že to je ošklivý, ale že teda jako je to trošku za hranicí vkusu, tak okamžitě se nadhodí ta mantra, že vlastně ten dotyčný s tím souhlasí, s tím útočníkem a takovýhle věci, to je přesně třeba ta bulvarizace. Ale ještě jednu věc si říct, samozřejmě pětikoalice potrestala lidi taky nově, a to tím, že se budou platit koncesionářské poplatky, že to budou platit všichni, a nejenom ti, kteří mají prostě chytrý telefon, ale ti, kteří mají připojení na internet. Takže spousta lidí, kteří říkali, já nechodím k volbám, mě to všechno může být na háku, já jsem televizi odhlásil, tak nakonec budou muset tu televizi platit, protože nebude proto nějaká výjimka, a bude to dokonce v rodinách, že třeba televizi mít nebudete, internet mít nebudete, a vaše děcko si zapne na předplacené kartě nějaký ten internet mobil. Tak okamžitě potom vzniká povinnost platba koncesionářských poplatků, a já to teda jako s tím nesouhlasím. Na druhou stranu, když ty lidi zahodili hlasy, tak musím říct jednu věc, dobře vám tak. Měli jste prostě volit odpovědně na a ne zahazovat hlasy. A lidi mají takovou vládu, jakou si zvolili. Jo? Takže to je ano. Tak, jako přesně si to řekl, že ten, kdo vlastně se zaštiťuje alibismem, já jsem je nevolil a tohle, já jsem mimo, to je jiný případ. Tak ale ten ve výsledku to je úplně stejné. Prostě tenhle člověk
podpořil situaci, která tady vznikla. Hmm. A podpoříte samozřejmě tím, že se nebudete účastnit voleb nebo případně budete to zahazovat ty hlasy i migrační pakt, protože samozřejmě pak to bude zase pětikoalice třeba s Babišem, no a bude se prostě, pojede se takhle a budeme to tady mít jako v Německu. A hlavně oni to mají teda teďka opravdu obšancovaný všechno od prezidenta republiky přes premiéra vlády, přes nejvyšší soud, ústavní soud, to všechno mají prostě tady ty libtardi, to mají já tomu obsazené. Říkám, já tomu říkám, že to je prostě vláda jejich. Hmm, ano, je to pravda. To není naše vláda, náš prezident. Ne, protože nikdo z nich nejedná ve prospěch lidu. Nikdo. Jednají pouze proti nám. A já kdybych se měla vrátit k těm důchodcům, na které se opravdu dneska zapomíná, a já se důchodců veřejně zastávám, protože když si uvědomíme, že člověk, kterýmu je dneska 80 let a narodil se v roce 1944 na konci války, tak když došel do toho produktivního věku, tak jeho rodiče začali budovat z toho ničeho. A on pokračoval v tom budování. A začátek toho budování naší republiky byl opravdu těžký. Počkejte na mince. A všichni se museli tomu přizpůsobit. A oni opravdu odváděli 40 let tu daň tomu státu, pracovali, věřili v té lepší zítřky. A dneska jsme dospěli k tomu, že Evropská unie by je nejradši opravdu utratila a chtěla bych, aby mi někdo zodpověděl třeba takovou otázku, když dnešní důchodce nemá na nájem. Co má tak dělat? Tak ho odkážou na sociální dávky. Ano, nebo mu řeknou, ať prodá byt, když je nájmu, tak má smůlu. Chce se přihlásit do domova důchodců, ale ten domov důchodců třeba někdy ani ten důchod nepokryje. No, takže co má dělat takový člověk? Má jít umřít do lesa? No. Katko, máme telefon, ano. Jestli ti můžu pak ano. Tak. Prosím, pak budeš mít slovo. Máte prostor, hezký večer. Dobrý večer, tady ještě znova to máš, že se tmí. Já jenom chci reagovat na to, aby lidé šli volit do tohoto do Evropského parlamentu, protože ať se něco změní, protože se nebude jednat jenom o migranty, ale třeba se bude jednat i ještě o emisní povolenky, protože tak protože když no? Musíte, doufám, že máte vypnuté rádio, ale měl byste nás slyšet, povídejte. Takže ty emisní povolenky ze začátku bylo to, že bude to 45 euro na tunu CO2, ale teďko mu straší, že to bude 100 až 300. Ano, o tom tady mluvili na rádiu, máte naprostou pravdu. A takže lidi prostě potom budou platit, jak mourovatý, jestli to bude těch 300, ale to ještě není o tom vůbec, že to bude ten vrchček, jo? Ano. Ať teda prostě lidi jdou volit, ale hlavně ne, ať jdou volit, ale hlavně ne tu pětikoalici, ať je to koho, ale ať jdou volit. Ano. Protože ať se to trošičku rozmění. Ano. Tak děkuju. Mějte se moc pěkně, jak tomu dodám, jenom, že ještě vůbec netušíme třeba, co s čím Evropská unie přijde a co se vymyslí za další povolenky třeba k tomu, abychom mohli vůbec dýchat, anebo podobné věci a hlavně to bude i o vodě. A teď já dám slovo zpátky Katce. Katko, abys to mohla doříct, o důchodcích si mluvila. Ano. O jejich zoufalé situaci. Ano, takže pokud jim ten důchod nepokryje vlastně náklady na domov důchodců, tak co oni mají dělat? Teď je druhá věc, která se týká Evropské unie a já to mám potvrzené opravdu z dobrých zdrojů, které jsou opravdu v tom dění. Takže člověk, který se dostane do domova důchodců a stalo by se to, že by v domově důchodců začalo hořet, ty bezpečnostní podmínky jsou takové, že ty sestry, které jsou schopné odvést ty chodící pacienty, tak by je odvedly, ale zbytek tam nechají uhořet.
A tak to je. A to je něco tak, tak šílenýho, že to nemá, nemá to obdoby. No, ono k tomu klidně může dojít. Tady se to stalo v Unhoště, je to asi 2 roky, že tam v takovém důchodňáku, který je pro postižené Alzheimerem a takovéhle případy, tak tam začalo hořet krátce po tom, co tam opravovali elektroinstalaci, zřejmě to udělali špatně a byl to tak, také horor, jo, kdy teda v kouři se evakuovali lidé, tehdy to nebylo tak rozsáhlé, ale stát se to klidně může, i když jsou různá bezpečnostní opatření, prostě nikdy nevíte, co s čemu může dojít. Ono, ono to se tohle myslím, že stalo i na Slovensku, pokud si dobře pamatuju, ale bohužel je to tak. Oni mají, Evropská unie nám nařizuje pravidla, které my máme dodržovat. Ale my, nebo respektive já, bych chtěla po Evropské unii, aby se postarala opravdu o bezpečnost těch lidí, kteří, se, kteří nejsou schopní dojít nikam, kteří jsou odkázaní na lůžko a o který se musí přece musí být postaráno v otázce nebezpečí. Ne, že je tam nechám uhořet. Když to je nelidský, to je něco, něco, co se nedá omluvit. Ano. Ano, jistě, že máš pravdu. No, tady prostě... jsou, to, jsou to extrémní případy, ale prostě ano, je to tak. Jo. Ten lidský život je na něj nahlíženo opravdu mnohdy tak jako, že no, už je starý, tak co jako... Jo. Vlastně stát ušetří jo, na důchodech. A takovéhle uvažování vidím i třeba u mladší generace. Hmm. Je mi to líto, protože oni všichni se budou velice divit. Jo. On se to rychle překlopí a pak najednou je vám 40 a pak už vlastně ano, začínáte být odepsaný. Už stačí pár. Já vždycky říkám, spočítejte si to, zmotněte si čas, abyste věděli, jak ho budete mít dlouhý a jakou má cenu. Řekněte si, že jeden den je 1 koruna. Máte za rok 365 korun, 10 let je to 3650 a za 100 let to je nějakých 36 tisíc a něco. No to jsou obrovský prachy, tak takhle asi takovou cenu, jako pakliže si zmotníte čas, má váš život a víte, kolik byste si vydělali, kdybyste si každý den ukládali 1 korunu a dožili se 100 let. Tak to je ano, jenom tak. Ano, ještě dodám, že jak já říkám své dceři, naši vlastně, ti, co nás vychovali, naši předkové, nás vychovali, když my jsme byli malí. Oni nám dali ze sebe to nejlepší. Vlastně obětovali nám mnohdy kariéru, všechno, aby z nás byli dobří lidé. A naše povinnost je se o ně postarat, když oni už nemůžou, protože oni se ocitnou v takové situaci bezbranosti, v situaci nevinného dítěte. Oni se vrací zpátky do těch dětských let, kdy oni potřebují pomoc. A naše úloha je jim pomoct a dožít v tom nejlepším, v té nejlepší prostředí, jaký může být. Hmm. Ano, ano, určitě. Ono se říká, že kůň je jednou hříbětem a člověk je 2x dítětem. Tak. Máme to ve svých rukou a já jenom chci říct, nedejte na ty, kteří říkají, nechoďte k volbám, nevolte ty politické strany, protože mnozí ti aktéři, kteří vystupují v různých těch pořadech, kteří toto hlásí, tak už mají nakoupené nemovitosti v zahraničí a v případě, kdy prostě i oni to takhle s prominutím... S prominutím takhle prostě zkazí těm lidem, tak sednou na letadlo a letěj pryč a nechaj vás tady a budou se někde smát ze zahraničí, takže pozor na to. A vím, který konkrétní lidi to jsou a nebudu to tady říkat, ale takhle to je s tím vlastenectvím, takže bacha na to. Tak já bych těm volbám ještě řekla, pakliže vás někdo o něco prosí, tak jsem to já a říkám vám, prosím vás, myslete pragmaticky. Jo. Spočítejte si 1 a 1, spočítejte si, kolik hlasů kdo
potřebuje, aby dostal mandát. A opět budou hlasy propadat, protože jsou tady subjekty, které nemají šanci získat dostatek hlasů, aby měli jeden mandát. A navíc jeden poslanec, který je sám, není někde ve frakci, nic nezmůže. On má tak minimální šance v tom parlamentu, aby vůbec mohl jednu minutu něco říct. Takže takhle je potřeba přemýšlet, že je tady zapotřebí síly a síly na to, aby se vytvořila takzvaná blokační menšina, aby Evropské unii neprocházelo všechny nesmysly a blbosti. Dobře, my se musíme už rozloučit, protože budeme vypínat, mám automat, já vám děkuju moc. Ano. Katko, děkujeme moc krát a ano, doufám, že zase já taky uslyšíme. Děkuju. Já bych jenom v rychlosti chtěla říct, že nezapomeňte, že naše vlast je jako naše matka, kterou máme jednu jedinou. A bez takové matky jsme sirotci.